sebou. Rychle, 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 rychle. A skokáme, skáčeme dolů. Já a běž. 3 razy přes. No toč. Rychle. Ale rychle. Rychle, rychle, rychle. Neflačuj si. A zpět. A zpátky, rychle. 1 2 Ještě. A běž. Běž si druhý, musíš přidat. Pojď, pojď, pojď. Přidej. 1 2 rychleji. Angličák. Nohy prosto. 4 pojď. 5 rychleji, hned do kliku. A 6 pojď. Jedeme. A už jdou podle střele. Hora, jdou. Hora, jdou. Naši je. Jedeme, jedeme, slalomem, slalomem. Dávaj šipčej. Makej, makej, makej. Makej, to není zastavka. A běž, už jsi druhý, zase druhý. Jedeme, jedeme, i tu zakrncáme. Musíš rychle, rychle. Dávaj, dávaj. Dávaj, čekej ho, rychle, rychle, rychle. Dělej, dělej, dělej. Dělej. Na co čekáš? Šup, na bednu a běží. Jedeš do konce. A nezastavuj. Tohle musíme tam běhnout. Bude tam blokář. Vyhni se mu. Prostě do něho žduchni. Pojď. Tak druhé místo, nevadí. Ukáž numer. 15. 15? Tak.